lidi, já jsem Lásor a vítám vás u mého dalšího videa a je to první díl série Agar.io, tak jdem rovnou na to. Tak, přepli jsme na hru Agar.io, jmenujeme se jak jinak než Lásor TV a jdeme na to. Naším úkolem je být první. Se mi ještě nikdy nepovedlo, ale musíme být první. To je náš dnešní úkol, ale s takovým to asi nezvládám. To je taková No, takže jsme 63. No, jsme dost velký, byli jsme stejně velký s těma malýma kuličkama. Jo, sněli jsme. Jednoho jsme 56. Tak jsme 48. Takže dobré si myslím. No, tak teď jsem se dostal zpět na humanizace. A můžete čekat i FIFA 13, už zítra to vyjde, bude to FIFA BA Pro kariéra hráče za Milana Baruše. No tak se můžete těšit. Tak, jsme 31. 29. 31. Tak poslední. Jsme 59. Což není moc dobré. Tak na tom si pochutnáme. Dobrá, jsme 13. Což si myslím, že je úplně suprový. Obama, to vzíme. To nejrychlejší. Že je menší. Ale stihnu chytit, já už tu ale sněst. Jsem 14. Už nejsem daleko od toho prvního místa. Už od toho vážně daleko nejsem. Jo, jsem 11. 11. To je super. Stále 11. Napětí stoupá. To bylo. No, ale jsme 11. A jsme 10. Bacha na nás, jsme 10. 9. Tak my to killujeme. Pak my to tu drtíme, jsme 7. Jsme stále 8.
Teda jako byli jsme 9 a teď jsme 8. Ajaj. Tak teď už nebudeme 8, ale jo, se začínáme spojovat. Tak jsme spojeni. Jsme 10. Já to říkal, že nebudeme 8. Jsme 10. Toho marsníme. Tak ano, super. Jsme 8, 7. Jsme 7, stále 7. 6 jsme. Fakt jsme dobří. Aj. Teď jsme se trošičku rozpůlili. Takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, nějaký pěkný komentář a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!